13 000 dní je čas, který má v průměru Středoevropan, kterým už bylo 30 a ještě nebylo 40. Mně přijde obrovsky důležitý se na dílku lidského života podívat ve dnech. Přijde mi, že člověk pak snáš uvidí to, kolik toho času opravdu má a že ten čas je omezený a že by tím pádem svůj život neměl proflákat nějakýma blbostma. Jo, myslím si, že každý z nás máme nějaký dary, který bychom měli využít samozřejmě ke svému prospěchu, ale především k prospěchu ostatních lidí. Jak na ty dary přijít? Přijde mi, že Honza z pohádky to měl docela promyšlený, že ten věděl, že pokud se chce dozvědět něco o tom, jak funguje život, jak funguje on sám, kdo on je, tak je potřeba se sebrat z té pece, odjet z toho svého známého místa, třeba i na konec světa. A že možná teprve tam mu některé ty věci dojdou. Mně tohle to vždycky fungovalo. Kdykoliv mám pocit, se mi podařilo opustit ten náš časoprostor, tu naši zemičku, tak to byly vždycky obrovský aha. Jo. Přijde mi, že člověk při cestování získá takový zajímavý nadhled, jo, že si může všimnout, že to jeho chování, který považuje za naprosto normální, tím pádem neviditelný, tak třeba úplně tak normální není. Jo, že si může všimnout, že lidi v jiných zemích fungují třeba úplně v obráceně a může se tak snáš rozhodnout, jestli se dál bude chovat tím naučeným způsobem z té své kultury, anebo se prostě bude chovat jinak. A může tím pádem tak sebe sama daleko líp pochopit. Já když cestuju, tak mám pocit, že se cestovat dá v zásadě, když bych to měl velmi zjednodušit, dvojím způsobem. Člověk vyráží na cestu buď jako turista, to znamená, že jede na takovou tu, jak říkáme, dovolenou, jede si především odpočnout nebo něco zažít, že jezdí se za zážitkama. Z pravidla v tomhle případě vyhledává služby cestovních kanceláří, jezdí do takových těch rezortů, je to z pravidla all inclusive, jezdí se do takových těch míst, které se musí vidět, hodně se při tomhletom stylu cestování fotí, nakupují se suvenýry a člověk tam prostě, jak už jsem říkal, odjíždí, aby si odpočnul, chce to mít pohodlný, bezpečný, zařízený a ideálně tam něco zažít. Kromě toho, kromě turistiky, je možný vyrazit taky jako cestovatel. To je takový ten způsob, kdy se snažíte cestovat co možná nejvíc jako místní lidi, to znamená mimo rezort, mimo zařízený věci, které pro vás dělá cestovní kancelář. Není nutný, aby to bylo pohodlný, je důležitý, aby to bylo co možná nejautentičtější, nejskutečnější, aby člověk viděl, zažil, slyšel, cítil ten místní život, jo, protože to je právě ten způsob, kdy člověk má možnost vidět sebe sama, to svý chování ve světle nějaký prostě jiný kultury, jinýho chování a pochopit líp, jak funguje skutečný život. Tak a mně přijde, že vlastně cestování a život, skutečný život, kdy prostě funguje člověk doma ve svých zaběhlých kolejích, funguje na úplně stejných principech, jo? Že i tam můžete žít stylem turisty anebo cestovatele, když si to člověk zjednoduší, aby to líp viděl. Tak jako turista jde člověku především o pohodlí, chce mít pohodlný, zařízený, bezpečný život, chce prostě zážitky a odpočinek. Jako cestovatel ten život nemusí nutně být pohodlný, je důležitý, aby byl šťastný a zdravý, aby byl plný, aby byl skutečný, autentický. A mně přijde zase zpátky k tomu cestování, že právě na tom cestování, tím myslím z domova, člověku můžou dojít principy toho, jak žít skutečněji, autentičtěji, zdravěji, šťastněji, trošku víc mimo takový to zaběhlý pohodlí, kdy vlastně máme dneska všechno na zmačknutí knoflíku, všechno je už tak pohodlný, že už člověk vlastně ani neví, co by. No a já jsem se dostal do bodu, kdy mám pocit, že těch postřehů, historek, příhod s cestování životem mám už takovou hromadu, že cítím jakousi potřebu se o ně začít dělit. A proto jsem se letos rozhodl sednout a sepsat je do formy knihy s názvem 13 000 dní s podtitulkem Postřehy s cestování životem.
A stejně tak jsem se rozhodl připravit stejnojmenou přednášku, která je pro mě o to zajímavější v tom, že je možný o těch postřezích diskutovat a debatovat a sdílet je jinak než formou psaní. A tohle video dělám proto, abych vám o tom řekl a na tu přednášku vás pozval, aby jsme ty věci probrali a abych já ideálně i získal nějakou zpětnou vazbu na to, co prostě na to říkáte. Tak já se budu těšit, mějte se hezky. Ahoj. Yeah.